Děkuji za slovo. Já bych chtěl navázat na kolegyni Zuzanu Drhovou, která tady zmiňovala tu výstavbu, která prostě získala největší ohlas v anketě. Aktuálně se tady řeší výstavba bytového domu Alfa u stanice metra Luka. Dozvěděli jsme se, že sice proběhne veřejné projednání, ale veřejné projednání proběhne ve všední den v 9 hodin ráno. Já bych chtěl opravdu apelovat ještě navíc bezprostředně po novém roce, kdy mají lidé trošičku jiné starosti. Chtěl bych opravdu apelovat, veřejná projednání v rámci agendy 21 probíhají běžně v odpoledních hodinách, kdy občané mají šanci se na to jednání dostavit. Prosím, bylo by možné sjednat v rámci těchto zásadní zástavby termín, kdy opravdu občané jsou schopni se dostavit na projednání a vyjádřit se k tomu. Děkuji. Já děkuji, ale opět bych chtěl říci, že my nejsme přece stavebník toho objektu. To znamená, já jsem nepochopil, co bychom měli udělat my jako městská část. Jako říct se staviteli, aby udělal veřejné projednání jindy. Já se domnívám, že by to mohl svolat stavební úřad. No ale úřad má nějaký úřední hodiny, rozumíte? To probíhá v úředních hodinách. Úředníci mají úřední hodiny. My je nemůžeme donutit k tomu, aby přišli večer. Já prostě na tohle to opravdu máme odpovědět. Technicky pan Pastrňák, prosím. Tak já ještě jednou děkuji za slovo. Doufám, že se chci upřesnit. Jedná se o ten bytový dům, co tam je teďka už ve výstavbě. Nebo který je to nějaký jiný? To není ten, co tam je v návaznosti na to. Dobře, tak mějte. Dobře, paní Zasobila Drhová, prosím. Děkuji. Já bych možná do zápisu poprosila teda, aby tam stálo, že vlastně kdybychom pořádali zastupitelstvo odpoledne, bylo by tady možná více občanů a pak by nás tady možná sedělo více, než nás sedí teď. Myslím si, že neprojednáváme tak nezanedbatelný bod, aby byli všichni na obědě. No. Takže to je jedna moje poznámka. Druhá, co říkal vlastně kolega Opatřil. Ano, jedná se o územní řízení, kdy veřejnost má možnost se účastnit toho veřejného projednání, nejenom účastníci řízení, což jsou teda třeba městská část. Myslím si, že by bylo dobré, aby městská část požádala stavební úřad v takovýchto případech, kdy je jasný enormní zájem veřejnosti, aby stavební úřad upravil to veřejné projednání tak, aby ti, kteří se toho chtějí účastnit, tak si nemuseli brát dovolenou. Opravdu, pokud se tady na městské části k výstavbě tohohle z toho domu, který prostě enormně bude zajímat opravdu velký počet lidí, koná jedno veřejné projednání 3. ledna 9 hodin ráno. V místnosti, kam se teda vejde 20 lidí, tak si myslím, že to prostě neodpovídá těm principům agendy 21, protože my, pokud už s tím městská část nemůže nic dělat, tak by to měla i těm lidem vysvětlit a myslím si, že o tuhle příležitost přicházíme. A druhá věc, na kterou jsem chtěla reagovat, je vlastně zapojení do územního plánu. Já si myslím, že, a to říkáme zase opakovaně, že pokud je tady enormní zájem lidí vlastně podílet se na tom územním rozvoji, tak opravdu považuji za velkou jaksi aroganci současné koalice, že odmítá zřídit výbor pro územní rozvoj nebo pro územní plán, který je běžně ve všech městských částech, že se ty podstatné věci, vlastně, které se územního rozvoje neprojednávají na zastupitelstvu, a tudíž ani my jako zastupitelé, natož lidé, kteří prostě se o to zajímají, ty informace ani nemáme. Takže to je druhá věc, kterou jsem chtěla.
ještě za nás říct. Děkuji, zareaguji pouze na jednu věc. Velmi bych se vyvaroval toho, abych zasahoval nebo kdokoliv v státní správě do toho, jakým způsobem a kdy co projednává, to za prvé, a za druhé, nemůžeme mluvit ani do pracovní doby, protože tady máme velmi silné odbory a nerad bych, aby byla demonstrace před radnicí. Děkuji, pan zastupitel Jaroš. Dobrý den ještě jednou. No, paní kolegyně, 20 lidí, já tam toho třetího půjdu, já si myslím, že i tak to bude hodně ta velká místnost, ale já vám potom řeknu, kolik se tam občanů dostavilo. To je jedna věc. Druhá věc je, komise územního rozvoje funguje. Samozřejmě ty výstupy jdou do rady a potažmo chodí i do zastupitelstva. Takže já si myslím, a opozice tam zastoupena je, takže nevím, proč bychom měli ještě zvizovat výbor pro územní plánování a nevím, v čem spočívá ta naše arogance, když opozice tam zastoupena je. Děkuji. Děkuji. Ještě třetí příspěvek, paní zastupitelka Drahová. Děkuji za možnost ještě se k tomu vyjádřit. Arogance spočívá v tom, že veřejné, když se jedná o výbor, tak se můžou účastnit nejenom zastupitelé, ale může se u toho účastnit i zástupci veřejnosti. To je rozdíl mezi tím výborem a komisí, která vlastně jedná poměrně uzavřeně. A já jsem chtěla požádat, jestli tady někdo teda ze stavebního odboru, jestli by nám mohl říci, proč stavební odbor svolává veřejné projednání v takto důležité kauze na 3. ledna ráno. Děkuji. No, já jenom zareaguji, my tady jsme o to, aby jsme vyvolávali někoho ze státní správy, proč zrovna svolal někdy něco na něco. To za prvé, a hlavně se to netýká projednávaného materiálu místní agenda 21, kde bereme na vědomí předložený materiál. Pan zastupitel Jaroš. Tak já bych ještě jednou se přihlásil z toho důvodu, já mám pocit, že jednání výborů jsou neveřejná, takže jako já nevím, založení dalšího výboru, že jo, k čemu to je dobré. Děkuji, pan zastupitel Hurňák. Bych chtěl připomenout, že podle jednacího řádu jsou veřejná. Akorát, když já tam přijdu, tak uznáte, že jsou odsouhlasit, že jsou neveřejná. Přesně, to bych chtěl. Dále hlásí se někdo do rozpravy? Ne, Zbyněk. Já jsem se chtěl přihlásit technicky, že potom, co se tady odehrává, já zcela chápu odbor výstavby, nebo který to je, proč to jednání svolává už tak brzo ráno. Děkuji. Děkuji, já taky mám dotaz tímto směrem, ale ještě trošku jiný. Jsem se díval na ten projekt, jak to, protože jak jste říkali, to už dlouhodobě od roku 2008, a tam byla zmiňovaná otázka možnost dopadů na zasvětlení těch budov, zhoršení světu těch budov okolních, to se týká těch domů u jezera, týká se to i Neústupného ulice. Chtěl jsem se ptat, jestli tady, já jsem se z toho nedočel, jestli nějaká informace o tom těch dopadů tam byla, případně jestli městská část jako ten účastní řízení bude požadovat nějakou tu analýzu na dopady na životní prostředí a nebo několik, šetřím jako interpelaci. Děkuji. Děkuji, já detailně odpovím písemně, ale určitě mohu říct, že městská část využije všech možností v rámci svých kompetencí, aby eliminovala dopady a možnost té výstavby. Já teď řeknu něco, co se vám možná nebude líbit, ale domnívám se, že tak, jak je stanoven územní plán, tak ať se mi to líbí nebo ne, tak tam nějaká stavba vznikne. Neexistuje v zásadě možnost, že prostě starosta nebo zastupitelstvo prostě řekne palec dolů a nebude tady nic. Využijeme všech možností. Za prvé, rozhodně nebudeme povolovat žádné výjimky, to mohu tady říct, aniž bych to projednal s kolegy v rámci koalice, ale to předpokládám, že ten názor je stejný. A budeme v rámci svých možností důsledně uplatňovat, aby ta stavba byla z hlediska těch dopadů, aby ten dopad byl pokud možno prostě co nejmenší v rámci našich kompetencí, ale detailně vám určitě odpovím na základě té písemné interpelace. Já se vrátím ještě k tomu bytovému domu Alfa, reaguji vlastně na paní Helikárovou, protože mi přišlo, že nevím, jestli jsme si propojili, že vlastně v tom územním řízení opravdu může se veřejnost vyjádřit v rámci veřejného projednání, což
je právě to veřejné projednání, o kterém mluvíme, toho 3. ledna dopoledne. A znovu jsem chtěla ještě vrátit do hry nebo k úvaze. Myslím si, že by nebylo nic proti ničemu, pokud by zastupitelstvo, v tomto případě třeba rada, opravdu požádala stavební úřad, vy chápu, že je nemůže jim nic nařizovat, ale požádala stavební úřad, aby veřejná projednání v rámci územních řízení takovýchto objektů, které eminentně lidi zajímají, tak aby mohli, aby se konaly v odpoledních hodinách. A to i z toho důvodu, že to je vlastně moment, kdy mohou získat maximum informací o té stavbě, kdy mohou klást dotazy, ale mohou taky znášet připomínky, které jsou samozřejmě protokolovány a měly by být v tom územním řízení zohledněny. Takže pokud se to koná opravdu dopoledne, v pracovní den, je jasné, že ta veřejnost z toho dopředu v podstatě vyřazena. Zastupitel Zeman. Já s tím jako občan nesouhlasím, závěrem paní Dové, protože já po práci chodím se psem. Na druhou stranu v tomto termínu se třeba mohou účastnit řidiči metra nebo autobusu. Takže nikdy nevyhodíme každého. Pan zastupitel.